abych vás přivítal na tradičním běhu osvobození, který se koná u příležitosti 72. výročí osvobození města, který tady je za Čechovice Dědice. Pak bych chtěl přivítat paní Corneliu Nevi, ta je tady za Rigoutovi. No a samozřejmě nemůžu zapomenout na našeho pana starostu inženýra Tomáše Kuču, kterému... Takže všichni vás tady vítám na běhu osvobození. Pan ředitel říkal bohužel, že máme rozkopané náměstí. Bohu dík, že máme rozkopané náměstí, konečně se dočkáme nového. Bardzo serdecznie was witam, młodzi sportowcy, i oczywiście życzę wam, aby te dzisiejsze zawody były dla was jedną przyjemnością. I wszystkim razem i każdemu osobno, wszystkich trzech reprezentacji, tego życzę przede wszystkim satysfakcji. Gotowi? Děkujeme za reprezentaci, za výkony a uvidíme se za jistý příští rok nebo možná ještě letos. Jaký byl čas? Gracias.